Pěkný večer, vážení a milí přátelé. Vítejte u vysílání Studia Lípa Praha, Svobodného rádia. Před námi je další díl otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina, tentokrát z 3. srpna 2020. Já vás nejprve seznámím s obsahem a potom se do toho pustíme. Prvním tématem je zatčení ruských občanů v Bělorusku. Následuje Trumpem vznesená myšlenka o odkladu prezidentských voleb v USA. Poté bude Valerie odpovídat na otázku, proč Západ podporuje luxusní život ve Spojených arabských emirátech. Následuje situace v Libyi, zapojení Egypta, Alžírska a Erdogana do konfliktu. Dalším tématem je ocenění, v uvozovkách ocenění Západu pro ruské, v uvozovkách elity. Dále pak expedice Jacques-Yves Cousteau a nakonec k čemu povede digitální vzdělávací prostředí. Já vám přeji příjemný poslech a za chviličku se nám ozve komentátor, který nás všechny tak jako vždy přivítá. Totéž udělá Valerij Viktorovič. Dnes je tam jiný komentátor, takže asi slyšíte trochu jiný hlas. Dnes je 3. srpna 2020 a začíná náš program Otázka odpověď. Začneme otázkou od Pavla Glazunova, která je velice krátká a znepokojuje všechny. Dobrý den, zatčení lidí ze soukromé vojenské společnosti Wagner v Běloruské republice. Co to má znamenat? Tak za prvé, to není žádný Wagner, ale kdo ví, jaká soukromá vojenská společnost, ČVK. Je okolo toho velmi mnoho otázek. A co to má být, to je opravdu zajímavá, velice zajímavá otázka, přičemž na úrovni globálního významu. Opravdu se nejedná o bezvýznamnou událost týkající se třetího státu. Posledního diktátora Evropy Lukašenka. Ale ovšem po pořádku. Pro některé strýčky, kteří prostě nedokážou dospět, sedí ve svém pískovišti a myslí si, že dělají politiku, že se zabývají politikou, byla vymyšlena taková hračka pod názvem geopolitika. A úhelným kamenem geopolitiky je takový postulát, že zeměpisná poloha je ortel. A skutečně se svou zeměpisnou polohou v tomto smyslu nehnete. Jedná se o zeměpisnou polohu na mapě, o polohu ve světě a v závislosti na tom, jak tuto svou polohu využijete nebo nevyužijete, zda vám poskytuje nějaké možnosti nebo ne, tak vás vaše zeměpisná poloha může vést k tomu či onomu výsledku. Může. Ale zatímco v geopolitice je to všechno dané, buď neustále vítězíte, protože jste mořským státem, nebo neustále každý střet prohráváte, protože jste suchozemským státem, takže s tím prý prostě nic nenaděláte, tak ve skutečnosti to tak není. Nyní, proč vyhrávali ty prý mořské státy? Protože ten, kdo měl námořnictvo, kdo měl možnost, tak říkajíc díky bioenergetice, síle větru, síle veslařů, přesunout na určitou vzdálenost své bojovníky, odněkud si dovést zdroje, měl tyto zvýhodněné možnosti, ale v současné době již je vytvořena taková infrastruktura, že v tom ty mořské státy už těm vnitrozemským konkurovat nemohou.
Neboť zdroje, které se na planetě Zemi zachovaly, se všechny nacházejí ve vnitrozemí kontinentu, pobřeží už bylo celé vybrakováno a ve vnitrozemí kontinentu ještě něco zbylo. Takže ti, kteří mají vážné plány, budují infrastrukturní síť výslovně ve vnitrozemí. Přesně o tom je ten plán čínské velké hedvábné stezky. Takže zeměpisná poloha je svým způsobem ortel. Ortel v tom smyslu, že s tím nic nenaděláte, ale zda dokáže lídr státu tuto svou polohu využít, to už je otázkou. Řekněme například, že nachází-li se Bělorusko na křižovatce obchodních cest, v novém plánu přebudování světa na té hedvábné stezce, tak by zdánlivě mělo mít ve svých rukou tuto výhodu a mohlo ji využít. Zda to využít dokáže nebo ne, ještě uvidíme. Zatímco řekněme Kuba, která leží stranou jakýchkoliv takových obchodních cest, protože jsou všechny již vedeny mimo ni. Kuba, která navíc nemá žádné větší přírodní zdroje surovin, je přesto globálním hráčem. Je nespornou autoritou v Africe, Latinské Americe a účinkuje dost i v globální politice. S ohledem na koronavirus se Kuba ukázala být tím nejpřipravenějším státem z hlediska vedení výslovně globální politiky. Takže co Kubě poskytuje její zeměpisná poloha? Nic, co by jí nějak zvlášť pomohlo. Ale správné řízení, správné operování jejími zdroji jí umožňuje být subjektem globální politiky. V tomto aspektu je způsob existence Kuby popsán v naší práci Stát ze série O světě křivých zrcadel 2. Bělorusko se svou zeměpisnou polohou nehne a podle toho musí hrát. Teď jenom malé upozornění ode mě. Ten výňatek z knihy O světě křivých zrcadel 2, tu práci o státu, někdo přeložil, nevím přesně kdo, ale našla jsem ji, tuším, že na Levanetu a převedla jsem ji do audioformy, takže pokud máte zájem, najdete tuto práci namluvenou v našem archívu. Pokračujeme o Bělorusku. Jako stát není Bělorusko vůbec ničím zajímavé, protože v plném smyslu státem nebylo, není a nikdy nebude. Jedná se o část ruského území a bez zajištění kompetencí, jak na třech nižších prioritách zobecněných prostředků řízení, tak i na třech vyšších, Bělorusko jako stát nemůže existovat. A v podstatě veškeré dějiny postsovětského Běloruska ukazují, že bez deštníku, který mu zajistí Rusko, existovat jako stát v zásadě nemůže. A to vždy Lukašenko využíval. Stal se spojeneckým státem a tento jeho spojenecký stát vždy pracoval jen jedním způsobem. Co jste to za bratry, když nás nedokážete nakrmit? Dejte mi peníze, aby na tom byl můj politický režim dobře. Potřebovali bychom u vás umístit systém protiletecké obrany. V žádném případě. A co naše společná velká vlastenecká válka? Ne, to vůbec nebyla naše válka. My od vás chceme jen brát peníze, aby to můj politický režim ustál. A pokaždé to bylo jedno a to samé. To znamená, že od Ruska si vždy vše bral a sám mu nikdy nic nedal. To mimochodem vysvětluje mnohé v jeho chování. Takže co tu ve výsledku máme? Bělorusko se nachází na klíčovém místě, které pokud bude pod kontrolou, bude možné 3.
Existuje takový oblíbený termín, kterým je v uvozovkách strategie nepřímých rukou. Pokud vytvoří problémy v Bělorusku, když destabilizují Bělorusko jako stabilního partnera v projektu nové hedvábné cesty, stezky, může to vyvolat velké problémy Číně. A to už vrhá zcela jiný pohled na události, ke kterým v Bělorusku došlo. Pokud si to promítneme krok za krokem, co a jak, tak co se stalo? Ve světě se rozběhla ta takzvaná pandemie koronaviru. Všem lidem je jasné, že se jedná o nácvik biologické války, že se jedná o bojové akce vedené jiným způsobem, o tu takzvanou hybridní válku. Válku máme popsanou ve třetí knize. Všechny státy tak či onak dodržují společná pravidla hry s ohledem na koronavirus a na postsovětském prostoru byly jen dva takové státy, projektově zkonstruované, které se těch společných pravidel hry neúčastnily. Těmi byly Turkmenistán a Bělorusko. Ale důležití hráči se o tyto státy nějak zvláště nezajímali, a to z jednoho jednoduchého důvodu, že aby tyto státy začlenily do své vlastní politiky, do své politické orbity, začlenily je územně do nějakého svého projektu, není třeba vynaložit nějaké zvláštní úsilí. Takže momentálně boj na jiných důležitých úsecích fronty těmto státům umožnil, aby si ti, kteří zajišťují státní řízení, fungování státnosti na daném území, trochu svobodně zadováděli a byla jim v tom ponechána volná ruka. A tento okamžik byl výhodný i pro globální hráče, ať se pobaví, ať si zadovádí, tím spíše, že potřebujeme, aby se ve vnějším prostoru někde něco dělo. No a jsou-li z Ruska zakázány různé přelety, což nám znemožňuje převážet lidi, tak proč bychom k tomu nevyužili Bělorusko? Všechny státy jsou teď uzavřeny a přes Bělorusko proudí cestující. Tento proud cestujících Bělorusku přináší výhody. A tak Rusko přes něj převáželo dost těch lidí, které nazývají ČVK. To jsou ty soukromé vojenské společnosti, takže pracovníky ČVK převážely. A čím jsou takové ČVK ve světě? ČVK ve světě zastupují zájmy státu tam, kde stát nemůže tyto své zájmy zajišťovat svými silovými strukturami. Rusko se nemůže účastnit války v Líbyi. Ale soukromí vojenští poradci mohou na individuálním základě dokonce sformovat nějaké, nejen tam sloužit jako poradci při vedení bojových akcí, ale také mohou formovat nějaké specializované vojenské jednotky pro plnění speciálních úkolů. To nejsou jen síly speciálního určení, které tam provádějí, nějakou silovou akci. Jsou to také odborníci na obsluhu složitých druhů zbraní, na které musí mít lidé speciální školení, protože to s nimi jinak neumí. Dostane se jim do ruky nějaký složitý zbrojní komplex a ten musí někdo efektivně obsluhovat. To je přece zapotřebí. Takže v tomto případě to zadržení 33 občanů Ruska okamžitě zasáhlo dvě oblasti. Jednou je projekt čínské velké hedvábné stezky a také jde o útok na přítomnost ruských zájmů ve světě. A potom se do toho zapojila ještě i Ukrajina, to znamená, že si vzájemně přihrávají. Co má společného Ukrajina s tím zadržením?
Oni požadují jejich vydání a to znamená jen jedno, že Lukašenko a Ukrajina pracují na stejné věci, že hájí zájmy americké státní elity. Co se stalo s koronavirem? Tím spuštěním procesu s koronavirem kvůli přeformátování celého světa globální prediktor přecenil své síly s ohledem na odpor americké státní elity, která odejít odmítá. A tak šla vabank do toho, aby se zbavila Trumpa a zmocnila se řízení USA, aby potom svět donutila se jí podřídit pod výhruškou jaderného obušku. Oni nechápou, že nic z toho už jim nevyjde. A za tou svou louží, ještě na začátku 20. století to mohli přečkat za oceánem, na začátku 21. století se nachází za louží a ne za oceánem, dnes tam doletí kdeco. Ale oni počítají s tím, že tam nic nepřiletí. Oni počítají s tím, že všichni ti američtí podpindostníci v Rusku, na Ukrajině a v Bělorusku svůj úkol splní, že z Ruska nic nepřiletí a oni budou moci Rusko rozbombardovat. Globální prediktor to nezvládá a v podstatě některým věcem nechal volný průběh. My se té věci neúčastníme, protože prostě teď nemáme dost sil věnovat se ještě Bělorusku. Rusko, věnuj se tomu. Myslíte si, že snad Rusku darovali Bělorusko, aby byla obnovena teritoriální jednota? Ani náhodou. Ten problém je jinde. Rusku tam vytvořili určité napětí, aby tam muselo spotřebovávat své zdroje a nedokázalo se samo kvalitativně obnovit do plné suverenity, aby se plně obnovit do té míry, aby se plně stalo globálním hráčem a konkurentem v globalizaci. Zatímco Kuba je jako subjekt řízení jen nástrojem globalizace, tak Rusko je subjekt globálního řízení s konceptuální mocí. To je zásadně jiná situace, zásadně jiná. Takže ta situace je taková, jak to ukočíruje, tak to ukočíruje. Pro nás je teď Bělorusko vedlejší záležitostí. My si teď musíme poradit především s problémy, které máme v USA. A jak to v Bělorusku dopadne, tak to dopadne. Je to teď na vás, zda tam zůstane Lukašenko nebo ne. Jak to dopadne, tak to dopadne. Vás to pěkně zaměstná, budete muset stabilizovat situaci, soustředíte na sebe síly státní elity a my v té době vyřešíme své úkoly. No a potom díky vaší vnitřní vrstvě elity stejně ty otázky okolo Běloruska a Ukrajiny pro sebe uhrajeme. To znamená, že tady nečelíme globalistům. Tady ten boj spočívá v tom, že tak či onak Lukašenkovi hoří země pod nohama. V Bělorusku je požadavek na změnu státního řízení obrovský. Všichni v podstatě vidí, že si Lukašenko přizpůsobuje zákony, jen aby zůstal u moci a předal žezlo svému synovi Koljovi, ze kterého vychovává následníka trůnu. Lukašenko si vždy od Ruska bral a nikdy mu sám nic nedával. A myslí si, že teď si může dovolit to samé. Proč? Protože tu jsou ty samé podpindosnické elity, které Lukašenkovi zajišťují na úkor ruských zdrojů stabilitu jeho politického režimu, aby udrželi tento stát proti Rusku. Dokud to byla Ukrajina, byla to jedna věc.
Ukrajina také existuje díky milodarům rasionských oligarchů, kteří nyní sázejí na provedení vnitřního státního převratu. A na rozpoutání občanské války na celém území Ruska s lokálními ohnisky klidu, tedy ne ohnisky, ale regiony klidu, které budou zajišťovat dodávku zdrojů na západ. A když Lukašenko vidí, jak podpindosnické elity podporují kyjevskou bandu, tak zcela rozumně počítá s tím, že stejné elity budou podporovat i jeho. On už má jen jedno zboží, které může prodat, a to je válka s Ruskem. Tedy to, čeho se nepodařilo dosáhnout prostřednictvím Ukrajiny. A touto cestou se vydal už dávno, no a právě v tomto směru obnovuje své styky s USA. 27. července přiletěl prozatímní zmocněnec, obnovily se diplomatické styky a hned další den byli zatčeni ruští občané. A otázka toho, jak se tam ti občané objevili, je velice neprůhledná. Lukašenko již v březnu tvrdil, že tam budou dovezeni jacísi bojovníci, aby to tam destabilizovali. Budeme proti tomu muset bojovat. Takže to mohla být jak transitní skupina profesionálů, kteří se dají klasifikovat jako ČVK, tak to také mohla být speciálně přivezená skupina, aby ti lidé mohli být zatčeni a posloužilo to jako základ protiruské kampaně, výslovně protiruské, kterou Lukašenko potřebuje z jednoho jednoduchého důvodu, musí totiž nějak legitimizovat svou moc. Tuto legitimizaci totiž nemůže získat od běloruského národa ani z Ruska. A tak vsadil na protiruský trend, aby ji získal od Západu. Chce prodat válku proti Rusku. Myslí si, že je chytřejší než Janukovič a kdokoliv jiný. Neuvědomuje si tu jednoduchou věc, že když Mouřenín posloužil, Mouřenín může jít nebo musí jít. A tak Lukašenka jako posledního evropského diktátora předhodí davu k roztrhání. Stejně jako to udělali s Kadáfím. Prostě ho předhodí davu na roztrhání, aby si lidé ušpinili ruce krví. Ten dav speciálně vybudí, nebo ho pověsí jako Sadáma Husajna. To je jedno. Budou postupovat podle toho, jak se situace vyvine, ale on to nechápe. Chce hlavně dosáhnout té legitimizace své moci, a to za každou cenu. A ty v uvozovkách bojovníky mu tam mohli speciálně dovést právě kvůli této akci. No, vždyť si to vezměte, proč by vůbec pro Rusko mělo být výhodné snažit se o destabilizaci situace v Bělorusku? Vždyť to pro něj není vůbec výhodné, pro nás je přece výhodné, aby tam byl klid. A což pak jsou tam nějací jiní protiruští kandidáti? Vždyť to jsou všechno podpindosníci, všichni bez výjimky jsou to podpindosníci. Se všemi budeme mít problémy, tak proč bychom se měli snažit potopit právě Lukašenka? A koho bychom dostali náhradou? Proč bychom dělali díru do lodi, ve které sami plujeme? Proč by si Rusko mělo vytvářet takový problém? Obrovský problém. Abychom se rozkmotřili s Lukašenkem, se spojeneckým státem, a mimochodem ty lidi přece zatkli zcela nezákonně. S tím odůvodněním, s jakým zatkli ruské občany v Bělorusku,
Můžeme zatknout všechny běloruské občany v Rusku, ale my jsme přece spojeneckými státy. Nemají proti nim nic. Každý nový den přichází s novými argumenty, proč jsou zatčeni, proč se to tam děje. Pro Rusko by to bylo absolutně nevýhodné. A na jakém pozadí se tohle všechno děje? Uvědomme si, že USA stahují z Německa část své armády. A kam mají být některá ta vojska přemístěna? Do Polska. Co to znamená? Znamená to, že je možné zvednout do vzduchu část letectva, které jako poletí do Polska, mine ho a přistane v Minsku. A proč? Bude potřeba zachránit demokratický režim, nebo třeba i nedemokratický režim, prostě demokracii. Saddámovi Husajnovi přece do Iráku také přinesli demokracii. Teď bude třeba zachránit demokracii před vtržením Ruska. A kde je ten ruský vpád? No přece tady, sám Lukašenko to říká. Podívejte se na ty zlé Rusy, co tu provádějí. Oni chtějí svrhnout dokonce i mě, Lukašenka. Je to zabedněnec. Já už nevím, jak dlouho o tom Lukašenkovi mluvím. Někteří naši patrioté, ten Alexandr Grigorjevič je vlastenec, je to skvělý spojenec Ruska. A přitom to nepotvrzuje ani jediný fakt, kde jen mohl, tam Alexandr Grigorjevič Rusku provedl podlost. Dělal je, dělá a bude dělat, protože ví, že díky tomu získá nějaké ty výhodné benefity na západě. Prodává nenávist k Rusku. Sám u sebe vychová vlastní svědomismus a ukrajinské svědomé bojovníky cvičí v Bělorusku. Myslíte, že to neví? Velmi dobře to ví. V každém případě to ví. Synové mu to museli hlásit, jestliže se s tím neobtěžovaly tajné služby. Vykládají, že Lukašenka někdo podrazil, ani náhodou. Celá tato operace je Lukašenkovi dobře známa a sám se jí plně účastní. Od března se připravovali a on si neuvědomuje, že dojde-li na tu variantu s přistáním letadel NATO na běloruská letiště, tak ho čeká jen jedno, tedy ve dvou variantách, buď osud Saddáma Husajna nebo Kaddáfího. Ale to je jen jedna možnost s různou mírou krutosti. Americká státní elita potřebuje za každou cenu rozpoutat válku, válku proti Rusku, válku v Evropě. Přes Ukrajinu se to nedaří a proto, právě proto, aby rozpoutali válku, byly ty kroky s ohledem na zatčení ruských občanů plně koordinovány s Ukrajinou. Oni potřebují válku a on si myslí, že to ustojí. On si myslí, že pomůže přinést do Ruska válku a sám zůstane sedět na tranzitní přepravě, stejně jako když byl přepravován plyn přes Ukrajinu. Na Donbasu probíhala občanská válka a plyn dál proudil. Nebo si jako myslí, že americká armáda ho ochrání, že Bělorusko předá plně pod totální americkou okupaci a oni ho ochrání? No, naděje sice umírá jako poslední, ale jak to dopadlo jinde? On cíleně vytváří podmínky pro zkázu svou vlastní i své rodiny. Je jako ta opice, která dírou v tykvi prostrčila ruku, nabrala do pěstičky trochu rýže a teď ji nemůže vyndat a čeká, až přijde lovec,
který si pochutná na čerstvém opičím mozečku. To je to, co dělá. A tady se mu to všechno skoncentrovalo, aby mohl dál pokračovat jako spojenecký stát. Musel by být čestný a alespoň něco splnit. On sám. Bělorusko také něco musí splnit a nenechávat to jen na Rusku, které bez tak už udělalo, co mohlo. Teď už všechno závisí jen na Bělorusku, jenže nic z toho udělat nechce, jen si udržet svou osobní moc. Co je lepší pro běloruský národ, ho vůbec nezajímá. Kvůli tomu všemu jeho prostě převezli, slíbili mu legitimizaci jeho moci na západě, ale za to musí Bělorusko vydat západu. A myslí si snad, že tohle jeho podlé chování Putin nevidí, že jsou lidé v Rusku takoví hlupáci a neprokouknou to, že bude dál takto podle jednat a všechno to bude OK, ani náhodou. Zajistit to, že se Západ nezmocní Běloruska, může Rusko i jinými způsoby a také to dělá. A tahle další podlost bude Lukašenkovi přičtena na vrub ke všem těm ostatním. On nedokáže hrát na dlouhodobé výhledy, ani neví, jak je realizována globální politika. Myslel si, že když mu teď ponechali trochu volnou ruku na jeho dvorečku, když velcí hráči mají jiné starosti, tak to tak bude pokračovat dál. Jenže nebude. Jakmile se trochu stabilizuje situace ve světě, a jak říkám, globalistům teď nezbylo, než přenechat Bělorusko na starosti Rusku. Dělejte, co chcete, ať to dopadne, jak chce. Oni se tam nemohou vrátit. Jakmile se situace stabilizuje, bude se řešit i otázka Běloruska, které se také vrátí do rodného přístavu stejně jako Krym. Bude to západní federální okruh nebo běloruský federální okruh, to není důležité. A ti, kteří se tam spojili, aby tam vyburcovali Majdanovou situaci, a potom se opřeli o vojska NATO, se přepočítají. Ano, dostávají teď hodně peněz, hodně. Vždyť Lukašenko si tam ten svědomismus sám pěstuje. Ty lidi, kteří jsou pro integraci s Moskvou z nějakého důvodu, z voleb odstranit dokázal. A ty, kteří vyzývají k válce proti Rusku, tam ponechal. Myslí si, že si stejně jako Janukovič vychová obdobu nacionalistické strany Svoboda a bude s ní strašit lidi, aby pro něj hlasovali? On takto přece vytvoří systém řízení, podobný tomu, jaký byl vytvořen před pádem SSSR. A to se všemi důsledky z toho vyplývajícími, pro něj osobně vyplývajícími. Přičemž ze strany Ruska mu nic nehrozilo, on sám si připravuje svůj osud. Protože se sám zapojil do konkrétních scénářů a Američané v těchto konkrétních scénářích jednají vždy stejně. Vezmou ho a předhodí davu. Takže ta skutečnost, že to Lukašenko provedl ve spojení, ve spolupráci s podpindosnickými elitami uvnitř Ruska nevyvolává žádné pochybnosti. Opakuji, že to nemuseli být lidé, kteří tranzitem projížděli, ale lidé, které tam speciálně přivezli, aby je zatkli. Takto to mohli zorganizovat ty podpindosnické elity uvnitř Ruska, neboť ty zase potřebují tady uvnitř Ruska vyvolat Majdan. Chabarovsk jim schází na úbytě, uhasíná, všude jim to uhasíná, nedaří se jim to prolomit, pokoušejí se vyvolat válku. Provedli jsme vojenskou přehlídku a Zelenský okamžitě bledý strachy volal Putinovi. Mám na mysli tu námořní vojenskou přehlídku. A co?
Přece je za ten uplynulý čas vidět, že už strachy neví, co by, že se bojí. Na jedné straně po nich americká státní elita požaduje aktivní kroky a na druhé straně si velmi dobře uvědomují, že bude následovat odveta. A ze třetí strany na to říká, pánové, Amerika je daleko, ale Evropa je přímo tady. My si rozmyslíme, co s vámi uděláme, před námi se nikam neschováte. A tak se kyjevská banda třese strachy. A dopředu postrkuje hlupáčka Alexandra Grigorjeviče ve stylu, my už jsme svou práci odvedli, teď musíme manévrovat, je řada na tobě, teď ty prodej válku s Ruskem. Válka s Ruskem by pro Lukašenka znamenala záhubu, on nemá co jiného nabídnout. A zatčení těch lidí ukazuje, že Lukašenko vytáhl poslední kartu, kterou je válka s Ruskem. Jen si vzpomeňte, jak na to připravoval lidi. Rusko si přes nás pochoduje sem a tam, se všemi válčí a my kvůli tomu potom trpíme. On se tak sám distancoval, myslí si snad, že když se účastnil odhalení památníků pod Rževem, tak to smaže všechna jeho slova o velké vlastenecké válce, o tom, že to nebyla jeho válka a že všechny ty války, kdy se muselo Rusko u sebe bránit, nebyly jeho válkami. Myslí si, že to tím smaže? Ani náhodou. Všichni si to velmi dobře pamatujeme. Vidíme jeho pokrytectví, když je nucen dělat i něco vlasteneckého, protože to odpovídá zájmům běloruského národa, který touží po sjednocení s Ruskem. Takže někde něco sehrát, vystrašit lidi nějakými těmi fašisty, jenže to není jen strašák, je to také systém řízení, který sám vytváří, dal jim k dispozici svou běloruskou KGB. Takže tak. Další otázka. Trump nadnesl otázku přenosu prezidentských voleb v USA. Trump píše, v roce 2020 by to byly ty nejnepřesnější a nejzmanipulovanější volby. Rozhodl se Trump říci pravdu? Nebo je to předvolební hra, aby dostal lidi do ulic a neuznal výsledky v případě Bidenova vítězství, který podle některých údajů začal Trumpa předbíhat? A je tu odkaz na Interfax. Ať už píšou, co chtějí a výsledky sociologických anket jsou jakékoliv, tak Biden prostě nemůže předehnat Trumpa. Já opět připomínám těm, kteří se tak rádi opírají o sociologické ankety a další informace podobné, já jim připomínám, že v roce 2016 všechny tyto sociologické výzkumy ukazovaly, že na 92% vyhraje Clintonová, že Trump dopadne jako sedláci u Chlumce. A najednou, přestože volby ještě neskončily, Clintonová už volala Trumpovi se svým blahopřáním. Oč šlo? Střetli se s realitou, pochopili, že reálně prohráli a tak volali. A ta skutečnost, že mu Clintonová volala před vyhlášením oficiálních výsledků, ukazuje, že už pro ně nebylo vůbec žádným tajemstvím, že Trump vyhrál, že vyhrál všude a to velmi přesvědčivě. A potom začala ta hra. Podívejte se třeba do Wikipedie. Clintonová měla o 3 miliony hlasů více, ale na volitele to vyhrál Trump jen kvůli špatnému volebnímu systému. No dobrá, volitele ponechte stranou, ale proč Clintonová volala ještě před vyhlášením výsledků? Protože viděla, jak dopadá hlasování. Reálně to viděla. A potom vyhlásili oficiální výsledky. Dobrá. A jak to bylo dál? A najednou začali všude nacházet nezapočítané hlasovací lístky
a všechny ve prospěch demokratů a navíc všude tam, kde to právě demokraté mají pod svou kontrolou. A najednou se odněkud vynořily 3 miliony hlasů už po oficiálním vyhlášením výsledků. Na to nezapomínejte. Napřed byly hlasy oficiálně spočítány a potom se objevily další 3 miliony, aby překonali Trumpa. A co? Dělá si snad Trump nějaké iluze o tom, jak se k tomu demokraté zase postaví? Nač asi potřebují to hlasování přes poštu, kde se miliony dopisů ztrácí? Miliony dopisů se ztrácí. A pro koho budou ty hlasy? Jak ukazuje praxe, ztrácejí se dopisy z hlasy pro republikány a odnikud se vynořují dopisy s chybějícími hlasy pro demokraty. On si reálně uvědomuje, co se děje v USA, teď mají opravdu velký problém, velmi závažný. Globální prediktor soustředil všechny své síly na to, aby uřídil USA a ta situace tam neskončila katastrofou. Protože ta katastrofa by potom měla celoplanetární důsledky. Proto toho také teď globalisté nechávají Rusku tolik, kolik jen zmůže. Bělorusko je na tobě. Oni potřebují, aby se síly státní elity rozložily po světě, ale ty své soustředili na vyřešení hlavního úkolu. A co je tím hlavním úkolem? Americká státní elita, která je tou svalovou hmotou v řízení USA, plnících roli světového četníka, plně kontroluje vybírání v uvozovkách daní z celého světa. A žije na základě principu po nás potopa, přičemž si neuvědomuje, že si tak podřezává větev, na které sama sedí, že si nemohou podřídit svět stejně, jako to udělali v Americe, v Severní Americe, kde původní obyvatelstvo jednoduše zlikvidovali, víckrát to nepůjde. Vy všechno sníte, ohlodáte celou zemi a co budete dělat dál? Ale oni o tom nepřemýšlí. Oni nepřemýšlí o tom, že mohou celý svět dovést k planetární jaderné katastrofě. Nejsou schopni vidět důsledky svého jednání, svého řízení. Tyto následky totiž vždy zmírňovalo globální řízení, globální elity uvnitř americké státnosti. Americká státnost byla vytvořena jako mezinárodní četník, aby přes ní byl řízen svět. A teď jde o to, aby se v USA zachovala jejich řiditelnost do té míry, aby bylo možné provést přeformátování USA, udělat z nich národní stát, no třeba svaz národních států. Měl by to v podstatě být svaz těchto států bez nadnárodního dosahu, když už na to přišlo. Zatím totiž mají státní department žádné ministerstvo zahraničí, pro který je stát Texas, stát Francie a stát Rusko jedno a to samé, jen s různými právními parametry. Jeden stát je prostě uvnitř Americké federace, druhý je uvnitř Evropské unie a třetí je Rusko jako samostatný stát. Jen tyto niance je pro státní department odlišují, jinak jsou to z jeho hlediska všechno stejné podřízené státy. A jak bude sformován nový svaz států, to je otázkou. Globalisté potřebují přeformátovat USA s minimální krizí, protože se tam nacházejí jaderné objekty a jaderné zbraně. No dobrá, jaderné zbraně se dají odvést, ale co uděláte s jadernými elektrárnami? Ty přece musíte udržovat.
A navíc existuje něco jako ekologický terorismus, ten přece také vypěstovali. Jenže svalová hmota těch, které si takto vypěstovali, nemá žádný svůj intelekt. Přinejmenším v tom ohledu, že nedokáže odhadnout následky svého jednání, protože jinak svůj intelekt má každý fragment všeho míru, když už na to přišlo. USA je tedy třeba velice opatrně přeformátovat a globalisté na to přeformátování nemají dost sil. Proto je tam tak složitá situace. Proto je Trump všude tlačí ke zdi, všude je tlačí ke zdi. Napřed ale vyčkává na situaci, na jejímž základě mu federální právní úprava umožní vstoupit s federální armádou, aby udělal pořádek v tom či onom státě. Přičemž v Portlandu nevěděli nic lepšího, než ta federální vojska pokutovat. Pánové, co je to s vámi? Sami nedokážete udělat pořádek a za to, že to za vás udělá federální armáda, ji chcete pokutovat? Dohodli se tam, že je třeba rozpustit i policii a kdo potom bude udržovat pořádek? Nebo bude právo na straně toho, kdo má více patron a výkonnější pušku? Kulomet? Kam to sklouzávají? Jenže oni nechápou důsledky. Oni takto ničili jiné státy, ale ty následky nikdy na sobě sami nepocítili. Sami na tom byli stále dobře, vraceli se do svých luxusních bytů, kde tekla voda, kde fungovala elektřina, bylo tam teplo, mohli usednout k televizi, na ulicích byl klid. Jenže oni si myslí, že když destabilizují a nechají zhroutit svůj vlastní stát, tak se jich to v tomto ohledu nedotkne. To si myslí ta státní americká elita, která má ve svých rukou ty nástroje k destabilizaci vlastního státu a tak ho destabilizuje, celé to organizuje a vůbec nechápe, v jakém státě to vlastně žije. Američané tam už teď mají velké problémy s infrastrukturou. Když se podíváte na posledních 10 dnů, tak je to jeden požár za druhým. Tyto výbuchy a požáry se moc nedostávají do hromadných sdělovacích prostředků. Kde se bojuje proti Trumpovi, boj proti Trumpovi je důležitější. Jenže před tím kolapsem infrastruktury nikam neutečou. Hlavní mezistátní upadají, závody vybuchují, vlaky sjíždějí z kolejí. Ale jakým způsobem? Například minulý týden. Světová média informovala, že vykolejil vlak. A vy vidíte most přes Úžlabinu, který se zhroutil a půl vlaku s ním, část vagónů zůstala stát na jedné straně a část na druhé. Všechno se tam rozpadá. Ale to není hlavní mediální téma, tím je boj proti Trumpovi. A co se do médií dostane? Veliký průlomový úspěch. Crew Dragon nebo Dragon. Odvezli 2 astronauty na mezinárodní vesmírnou stanici a potom je přivezli zpátky. Všichni měli možnost podívat se na epický závěr této epopeje. Vždyť to byla katastrofa, jednoduše katastrofa. Jak dlouho se snažili dostat ty kosmonauty z té lodi? A jak přitom postupovali, oni sami se evakuovat nemohli. Pánové, vy jste v 21. století zkonstruovali raketu, kosmickou loď, která svou úrovní poruchovosti převyšuje tu loď, mám na mysli nízkou úroveň havarijní bezpečnosti, na které letěl první člověk, první kosmonaut planety Země Jurij Gagarin. Na takto havarijní lodi u nás nikdo nelétá a tohle prý je průlom americké kosmonautiky. A to, jak se to, nemohu si vzpomenout, proražení toho kyslíkového zásobníku.
Dříve, než mohli ty astronauty dostat ven, tak to tam museli profukovat, jinak by to tam všechno vybouchlo. Při tom přenosu stopnuli komentáře, aby se lidé nedozvěděli, co je to tam za zmatek. Proč tam přicházejí v maskách s tlakovými lahvemi, co to vlastně dělají. Kosmonauti se sami nemohli evakuovat, vylézt z té lodi. Co to má být? Jaká je tohle úroveň projektování? To je hrůza, jednoduše hrůza. A oni už ohlásili na září nový let. Takže dokonce to, co se dostane do médií, díky čemu si dělají PR, je v tak katastrofálním stavu, že prostě, no dobře, ti lidé přiletěli, nedošlo k žádné velké havárii. Ale nikdo přece nedokáže zaručit, že k ní nedojde příště. To všechno, kromě samotného boje, jsou komplikace navíc. A americká státní elita si dělá iluze, že podpindosnické elity v různých státech podrazí vlastní státy, aby Amerika v podobě americké státní elity přežila. Ano, naše podpindosnické elity, jako je Nabiulinová, Kuzminov, Medvěděv, Šuvalov, Gref a další, nemají jiný cíl, než je ten zničit Rusko a jeho pádem zajistit alespoň trochu život americké státní elitě. Jiné cíle prostě nemají. To je přesně to, oč se snaží. To je cílem těch událostí v Bělorusku. Oni si myslí, že předtím, než se Rusko zhroutí, stihnou někam odletět. Kdo tu o ně stojí? Kdo je tu potřebuje? Tak to vypadá ta situace. Takže co se děje v USA okolo voleb a možných následků? Nyní si všichni účastníci připravují půdu pro neuznání voleb. S ohledem na Trumpa je to více než očividné a demokratům je jejich stát ukradený. Ti jsou schopni ho nechat upadnout do takového stavu, že se jim šílený Max bude zdát dětskou pohádkou. Oni nechápou, kam to tlačí. Myslí si, že o své pohodlíčko nepřijdou. Jsou zvyklí to tak dělat. Tak to například nechali upadnout Libii do doby kamenné. Stejně nechali upadnout Sýrii a u nich v USA se tím nic nezměnilo. Oni si myslí, že hrou se stejnými silami, se stejnými mechanismy v USA si zajistí komfort. Neuvědomují si, co to bude za lavinu, až se to zhroutí. Žijí ve vysoce technologickém státě. A jakákoliv ekologická katastrofa bude katastrofou i pro ně, jenže to si neuvědomují. Proto také tak zběsile bojují proti Trumpovi, protože chtějí pokračovat ve vykrádání světa, jenže už na to nemají sílu. Jednoduše na to nemají dost sil, aby diktovali svou vůli světu. USA už jsou podlomeny, už dávno se na nich ten jejich diktát podepsal. Takže tvrdit dnes, že to dopadne tak či onak, je dost problematické. Zatím není jisté, jak ten střet dopadne. Ještě dochází k velkým výkyvům. Trump jedná s větším rozmyslem, komplexněji a konceptuálně. Americká státní elita je impulzivnější a díky svému postavení ve strukturním řízení je operativnější. Je třeba vyčkat, nechat ji vysílit a to je to, co Trump v podstatě dělá. Když lidé vidí, že americká státní elita, kterou si spojují s demokraty, přináší jen rozmach kriminality a likvidaci biznisu,
Společnosti krachují, lidé přicházejí o práci a bojí se vycházet ven. Jen se podívejte, jak to vypadá tam, kde proběhla ta míru milovná revoluce Black Lives Matter. Jakoby tam probíhaly boje, jakoby to byly fotografie od někud z Blízkého východu, Maghrebu nebo Libie. Z Tripolisu. Tohle dělají oni sami se svým státem. Jak říkám, je jim ukradený, nemají s ním žádné slitování. Sami jsou tam dočasně a myslí si, že jich se to nijak nedotkne. I když kam vlastně chtějí utéci? Další otázka je od Sergeje. Vysvětlete západní mechanismus konfigurace arabských států v zájmu západu. Třeba Spojené arabské emiráty. Proč je nechávají žít v takovém luxusu? Arabské fondy investují peníze. Potřebují-li opěrný bod, neokrádali by je tak moc. Ale co ten luxus? V tom mechanismu mají díru, kterou se přelévají peníze z bohatých arabských států přes nákup zboží a služeb u západu. A proto je neokrádají otevřeně? Není to úplně tak. Jestliže stát, který si třeba i žije blahobytně, tedy ze strany si lidé říkají, ano, oni si tam žijí v blahobytu, všechno je tam OK, ale jak mohou financovat nějaké projekty na úrovni globálního významu? Jak mohou financovat to či ono teroristické islámské hnutí? Jak se mohou účastnit globálních projektů? Vždyť vydají-li dost peněz na to, aby si tam lidé žili dobře, slušně, obstojně? Tak asi nebudou mít zbytečné peníze na to, aby je jen tak vyhazovali a účastnili se kde čeho bez jakéhokoliv viditelného zisku pro sebe. A jak se to tedy řeší? Peníze půjdou nějaké velice úzké skupince, aby tam vše vypadalo velice luxusně, velkolepě a velice bohatě. Není jich moc, takže zdrojů na to, aby jim vytvořili takovou reputaci, není potřeba zase tak moc. A když něco takového vidí obyčejní lidé, takovou prezentaci, takový obrázek, tak dokonce i obyčejný člověk účastnící se sám řízení, nějaký tempel, rezident nějakého státu, velmi dobře ví. Oni si můžou dovolit vyhodit nějakou tu miliardu sem, nějakou tam. A přicházejí za nimi se svými projekty. Ale regulace těchto projektů už probíhá z globální úrovně. A když ty peníze takto rozhazují, tak potom ISIL a další islámské teroristické organizace, tedy v uvozovkách islámské teroristické organizace, mohou být štědře financovány ze Saúdské Arábie, ze Spojených arabských emirátů, od Kuvajtu a Kataru. Mají přece hodně peněz a tak si to mohou dovolit a peníze se rozplývají. Takže aby to financování nebylo přímé a nebyl vidět globální hráč, jsou speciálně vytvářeny takovéto fiktivní státy, vývěsní štíty, sloužící jako takový maňásci natažení na cizích rukou. A tak tyto arabské státy, ty ropné giganty, které jsou sami o sobě trpaslíky, jsou jen vývěsními štíty, za kterými se ukrývá globální hráč, který přesně řeší své úkoly na úrovni globálního významu. A ve světě je to prezentováno jako kroky v uvozovkách suverénních států, velkých hráčů. Spojené arabské emiráty mají své zájmy tam a tam, tohle financovali, tamto financovali. Projekty ve třetích státech navázaly na ně a ukazuje se, že to nakonec patří někomu čtvrtému. Вот так это решается.
Takto se to řeší. Pojednává o tom naše práce stát v knize o světě křivých zrcadel 2, podle mého. Další otázka je od Sergeje Bikariuka. Zdravím vás, Valerii Viktoroviči, okomentujte prosím situaci v Libyi a konkrétně to, že proti Egyptu a Haftarovi je na stranu Erdogana a dočasné národní přechodné rady připraven postavit se Alžír, jehož tehdejší vedení bylo v 90. letech samonuceno kvůli svým chybám v řízení bojovat ve svém státě s islámským bratrstvem udávajícím tón. Je daná situace důsledkem toho, že Erdogan svou vnější politikou zasahuje do globální politiky globálního prediktora a dělá všechno proto, aby v severní Africe poté, kdy místní islamisté s jeho podporou smetou všechny současné světské režimy, včetně toho alžírského, nastoupil neřiditelný chaos a selhání řízení, a to v podmínkách, kdy Írán prostě není schopen plnit funkce centra koncentrace řízení? Tato otázka plně navazuje na tu předchozí. A abychom pochopili, co se děje v Maghrebu a konkrétně v Libyi, a proč se najednou Alžír tak angažuje, musíme si uvědomit, že Alžír není v podstatě nic jiného než zadní dvoreček Francie. Historicky. S tím se nedá nic dělat. A to bez ohledu na to, že se Francie z Alžíru stáhla, poskytla mu v uvozovkách nezávislost a tak dále. Jak se takové hry hrají, je popsáno v té knize o státu. Takže co tu máme? Haftara napojeného na USA a jak ukazuje praxe, tak na tamní globalisty. A také na Evropu, tam také na tamní globalisty. A tento Haftar má udělat pořádek v Libyi. Potom, co smetli libyjskou Džamahírii režim Muammara Kaddáfího, tak za toho zelenáče, na kterého hodí ztráty, zvolili Turecko. A Turecko s vidinou toho, že se bude podílet na porcování bohatství Středozemního moře, získá pozemní libyjské zdroje a stane se díky tomu velice důležitým hráčem. Nezapomínejme na to, že jsme byli Osmanskou říší. Takže Turecko mělo velký zájem díky těm libyjským zdrojům a své angažovanosti v Libyi získat zcela jiné postavení, nejen přes turecký Kypr při tom porcování bohatství Středozemního moře. To byla velmi dobrá návnada, takže se tam Turecko začalo angažovat. Než Turecko naladilo spolupráci s vládou národní jednoty a pořádně do toho všeho zabředlo, tak ho v tom v klidu nechávali uvíznout. Ale Turecko jako takové má podle plánu globalistů být zlikvidováno v každém případě. Takže nesmí získat takovou zdrojovou stabilitu, aby se mohlo stát významnějším hráčem třeba i jen ve Střední Asii nebo na Blízkém východě. To v žádném případě. A Erdogan se tam angažoval právě kvůli tomu, aby se tím globálním hráčem stal, aby mohl diktovat svou vůli v Africe, ve Střední Asii i v Evropě. Já vám tam pošlu migranty, když nebudete dělat, co říkám. Takže tedy do té Libye vstoupil.
Turecko v tom syrském problému, tak jako tak v tom triumvirátu skládajícím se z Ruska, Turecka a Iránu, společně s Iránem, Turecko s Iránem tvoří blok stojící proti Rusku. Rusko postupovalo zkušeně, nechalo Turecko podepsat vojensko-technickou spolupráci. Vojensko-technická spolupráce znamená nákup našich zbraní, což pomalu, ale jistě začleňuje daný stát do státní politiky prodejce zbraní, tedy do té naší. My prodáváme S-400 a Turecko tak dostáváme na naši stranu a je jen otázkou času, kdy to dokážeme. A nyní tu máme tu situaci v Bělorusku. Zdá se, že ti lidé měli letět právě do Libye. Jestli to byla nějaká provokace či něco podobného, není důležité, či nakolik je ta informace důvěryhodná, ale skutečnost, že se přes Bělorusko naši profesionálové do Libye přepravovali, je fakt. Zapamatujme si to. Dále. To jsou naše zájmy. Egypt. Prezident Asisi udržuje dobré vztahy s Ruskem, také u nás nakupuje zbraně a to nejzajímavější. A také proč tato otázka souvisí s tou předchozí, kde vzal Egypt peníze na nákup zbraní? A ukazuje se, že ty zbraně nakupuje díky Saúdské Arábii. Saúdská Arábie zaplatila i mistrály kupované Egyptem, takže ta spolupráce s Egyptem nám poskytla můstek k Saúdské Arábii. Se Saúdskou Arábií také máme dobré kontakty, takže uplatňováním své globální politiky začínáme začleňovat ty nástroje, které vytvořili globalisté třeba přes Velkou Británii pro řízení světa. To znamená, že těmito kontakty se zmocňujeme těchto nástrojů. Myslíte, že se to globalistům líbí? Nelíbí. A chtějí globalisté, aby Turecko rychle prohrálo v tom střetu? Nechtějí. Přitom Turecko už vstoupilo do konfliktu s Evropou a konkrétně s Francií. Když teď Turecko zdrojově neposílí, neposkytnou mu spojence a neprodlouží tak ten podivný stav Libie, tak Turecko díky svým v uvozovkách geniálním rozhodnutím má málo problémů a tak muselo z chrámu svaté Sofie udělat mešitu. Velmi rychle začne přicházet o své pozice. Jestliže Turecko přijde o své pozice v Libii, tak přijde i o pozice v Sýrii a začne se sypat Turecko. Proto je teď nutné Turecko podržet a tak byl Alžír angažován, aby pomohl. I když se nebude jednat o plnou účast, alespoň se vytvoří obrázek takovéhoto rozložení sil, aby to vyvolalo zdání jejich určité rovnováhy a bylo možné prodloužit existenci Turecka v podobě jakéhosi globálního hráče. A ve skutečnosti není ničím víc než nástrojem. Opakuji, že Turecko už 100 let existuje v rámci projektově zkonstruovaného státu jako kufr bez držátka, který se globalistům zahodit nechce, ale dál se nese velice špatně. A Rusko je donutilo, aby to Turecko nesli dál. V podstatě to vypadá, že globalisté vytváří problémy nám přes státní elitu v té Libii. Ale ve skutečnosti si vážou ruce Tureckem a je snadnější se s nimi dohodnout na tom, jak bude Rusko uplatňovat svou globální politiku. Takže své ztráty vydávají za úspěchy, za přínos.
No a aby Turecko rychle neprohrálo, bylo nutné ho podpořit spojencem, posílit spojencem, ale důsledkem toho všeho je, že tak Turecku umožnili ještě více prohloubit vojensko-technickou spolupráci s Ruskem. Saúdské Arábii dali čas, aby začala vojensko-technicky spolupracovat s Ruskem, a to samé platí pro Egypt. Tam všude. Takže se zde Rusko stává tak jako tak globálním hráčem, stává se ústřední figurou, přestože zdánlivě poškodili ruské zájmy tím, že nemohlo poslat pomoc Haftarovi. Tomu se říká efekt opičí pracky, kdy průvodní škoda několikanásobně převyšuje přínos, ale u globalistů v západním světě to tak dopadá vždy. Další otázka je od Pavla. Zdravím, je to vždy tak, že zprávy jako biznismen Jevgenij Lebeděv se stane členem britské sněmovny Lordů s odkazem na RBK, svědčí o tom, že britsko-americké elity se pokouší ukázat ruským elitářům v uvozovkách, že je čekají všemožné odměny, když budou pokračovat v zaprodávání zájmů Ruska? Nebo bývají i výjimky? No, určité právo na takový výklad tu bezesporu je, ale zde je to daleko závažnější. Ta věc se má tak, že probíhá přeformátování Velké Británie, její státnosti. Jde o její diskreditaci tím, že tam začínají přibírat podřadné hráče. Centrum koncentrace řízení se z Velké Británie a USA přenáší do Číny a začínají-li s takovým znesvěcováním sněmovny lordů, tak je to přesně o tom. Ale na druhé straně ukazují všem podpindostníkům a dalším, podívejte, jaké máte perspektivy. Oni nevědí, že utíkají na potápějící se loď, která se dole potápí, nahoře hoří, oni na ně stejně naskakují. No, co s tím naděláme? Oni je tam škrtí, strkají do vězení, peníze jim zabavují, ale oni stejně dál okrádají svůj stát a běží tam, je to jejich přání, co s tím? A tak jim ukázali ještě jeden takový příklad. Zaprodávejte zájmy svého státu a utíkejte na tu potápějící se loď, která se s vámi potopí, pokud ovšem na ní dříve neuhoříte společně s její palubou. Další otázka je od Tarase. Dobrý den, Valerii Viktoroviči, mám otázku na expedice Jacques-Yves Cousteau. Čí to byl projekt a jaké úkoly řešil? A ještě ta loď Calypso, kterou mu fakticky daroval neznámý irský milionář. V 19. století žili bratři Humboldtové. Jejich cesty po celém světě byly financovány švýcarskými bankami. Cestovali velmi mnoho po Latinské Americe i u nás a kdy s tím cestováním skončili, jakmile Alexander Humboldt napsal, že Altaj je druhé Švýcarsko. To byl konec. Byl nalezen bod, kam bude možné se přestěhovat. A centrum koncentrace řízení je hned vedle Čína. Takovéto výzkumné programy související s globální transformací světa jsou potřebné a jsou financovány výslovně globálními strukturami. Co se nyní pořád proslýchá? Že se globalisté neustále pokoušejí vytvořit jakási ekologicky čistá plovoucí města. Ale aby bylo možné taková města postavit, je třeba dobře prozkoumat, pokud možno co nejvíce prozkoumat stav oceánu, a na tom Jacques-Yves Cousteau také pracoval. Prostředky na to se vždy našly a jakmile ten úkol splnil, už se žádný podobný projekt jeho velikosti neobjevil. Dále se řeší dílčí úkoly, ale fundamentální, řekněme komplexní, ucelené
průzkumy, aby bylo možné si učinit ucelený obrázek, to ne, všichni ostatní pracují jen na jednotlivostech. Otázka od Světlany. K čemu z pozic koncepce povede počítačové vzdělávací prostředí, které je nyní experimentálně zaváděno ve 14 regionech Ruska? Zdálo by se, že dnešní vzdělání už je tím dnem, ale teď na něj zaťukali ze spodu a zavádějí to počítačové. Je všechno tak, jak to vypadá? Bohužel ano, jedná se o likvidaci vzdělání. Vzdělání znamená ještě navíc i výchovu. Vzdělání není možné bez kontaktu s učitelem, bez projevování kázně, sebekázně a spořádanosti. Učitel učí pracovat. Učí, jak získávat nové znalosti a uplatňovat je v praxi. Bez učitele je proces vzdělávání zásadně nemožný. Počítačové systémy jsou jen pomocným nástrojem, aby žák nezaostával nebo aby dohnal to, co z nějakých důvodů zameškal. Děti bývají nemocné. A když se dítě může účastnit vyučování přes internet, myslím ale reálného vyučování, tak je to jedna věc. Ale nahradit to něčím jiným, ke každému dítěti učitele nepostavíte, aby ho naučil, jak s těmi informacemi pracovat. Nejde to na to dítě prostě vysypat a čekat, že z něj bude osobnost. Nebude osobností ani odborníkem. Dítě není robot ani počítač, kam jednoduše nahrajete předem připravené programy. Dítě musíte učit přímo a učitel musí nalézt individuální přístup ke každému žákovi. Počítačové, dálkové programy tento proces osobní komunikace mezi učitelem a žákem odstraňují. Takže člověk, který získá takové vzdělání, se dokonce ani v případě své samoorganizace nedokáže stát dobrým odborníkem ani osobností. Sám proces výchovy z toho bude vyloučen. Nebude mu poskytnuta metodologie práce s informacemi, poskytnou mu jen fakta. Jako pomocný nástroj se to využít dá, ano. Existuje takový masterclass, ale stejně tam musí být pedagog, učitel, protože musí díky svým zkušenostem a znalostem opravit žáka, aby věděl, jak si správně dané znalosti osvojit, co ty znalosti znamenají. My se neustále střetáváme s tím, že někdy někteří kolegové, konceptuálové, ptají se jich konkrétně, v koncepci je napsáno to a to, ale to není až tak důležité. Jak to? Vždyť to je ten pracovní nástroj. Je třeba ho to naučit, když daný člověk nedokáže z psaného textu přijít na to, jak ten nástroj používat. A máchnout nad tím rukou, to je jen tak, abyste si udělali obecnou představu. Ano, to je ve stylu, tady mám pravítko, co je to? Ale to je jen taková věc, abyste měli představu o vzdálenostech. A jak se to pravítko používá? A takto je to v každém bodu, všude a ve všem. Proces vzdělání a výchovy bez osobního kontaktu s učitelem není možný, bez individuální komunikace s ním. To prostě není možné, jak chcete toho člověka vychovávat. A veškeré ty reformy školství, které prováděl Furzenko a další, nedostatkem sovětského systému bylo to, že vychovávali člověka tvůrce. Je nutné vychovávat člověka spotřebitele. Jenže to tvůrčí člověk vytváří to, co potom spotřebovávají spotřebitelé. Pokud tvůrce nic nevytvoří, nebude mít spotřebitel co spotřebovávat. Spotřebitel sám není schopen nic vytvořit a vždy bude závislý na tom, co mu kdo dá. A další věc. Člověk tvůrce má svou vlast, má svůj systém hodnot, ne těch, co odněkud přišli, těch mravních.
Zatímco člověk spotřebitel má jen jednu hodnotu, má vlast je tam, kde mě lépe nakrmí, ten vlastencem být nemůže. Prostě nemůže z principu. Což pak vám to hnutí školáků soustředěných okolo Navalného nic neříká? To je přesně o tom. Vychovali jste si spotřebitele, tak tady je máte. Proto je nutné všemi silami se bránit ničení vzdělávacího systému v našem státě. A to tím spíše, že na tom nyní mají zájem i globalisté, abychom tu zachovali školství a stabilitu řízení v celém světě, aby se to nezvrtlo v planetární katastrofu. Mají zájem na tom, abychom poskytli kádrovou základnu. Je třeba zachovat školství, je třeba zachovat vzdělání a všechny ty počítačové systémy, obzvláště jak to teď předvedli za toho koronaviru, jsou nefunkční pro masové vzdělávání. Jsou absolutně nefunkční v tomto ohledu, nedokážou poskytnout znalosti. Potřebujeme normální vzdělání, normální školy. A oč se snaží někteří guvernéři, jaké pokyny vydávají, v žádném případě děti nesmí 1. září usednout do lavic. A proč? Jsou to podpindosníci, jim je jejich stát ukradený i budoucnost těch dětí. Jejich hlavním cílem je ten stát zničit. Jsou to přesně ti, se kterými počítá americká státní elita. A tak to je. Pro část naší elity a jmenovitě altajského guvernéra je likvidace Ruska tím nejvyšším cílem. Musí přece posloužit svým americkým páníčkům. To byla poslední otázka. Já k tomu jenom dodám, že minulý týden jsem četla zprávu, teď si nevzpomenu, z kterého ruského periodika, ale v té zprávě byl zákaz digitálního vzdělávání tímto způsobem, jak se o tom ještě týden předtím de facto hovořilo, tak doufám, že to nebyl nějaký hoax. Hovořilo se tam dokonce o tom, že děti by neměly používat mobily a zejména na základních školách a také zákaz Wi-Fi na základních školách a podobně. Ale že ty pokusy tady jsou, jak v Rusku, tak i u nás, o tom není vůbec žádných pochyb. Letem světem internetem jsem přinášela několik zpráv a rozhovorů i u nás s takzvanými odborníky na toto téma a všichni byli nadšení z digitálního vzdělávání a ještě navíc všichni hovořili o tom, jak je potřeba zjednodušit to vzdělávání a snižovat objem poskytovaných znalostí. A teď se vrátíme ještě k závěrečné řeči Valerie Viktoroviče. No což, opět jsme u toho, jak vidíme svět, jak ho chápeme. Můžeme ho vidět a přitom nechápat. To pochopení nám poskytují vědomosti, znalosti o řízení složitých sociálních supersystémů, znalosti o tom, jak ubránit zájmy své i své rodiny, jsou vyloženy v pracích vnitřního prediktora SSSR. Čtěte tyto práce, stávejte se konceptuálně mocnými, braňte zájmy své i své rodiny. Přeji vám mírové nebe nad hlavou a štěstí do příštích setkání. Tak vážení a milí přátelé, to byly otázky a odpovědi Valerie Viktoroviče Pjakina ze 3. srpna 2020 a my všichni jsme se opět mohli přesvědčit o tom, jak jsou jeho analýzy platné, například to Bělorusko, to vystihl úplně přesně, co se tam ve skutečnosti dělo a začalo se to potom potvrzovat v tisku, zejména v tom ruském, protože téměř nikde jinde se to neobjevuje. No a já vám nyní již děkuji za pozornost a také paní Ireně Anery za báječný překlad. Mějte pěkný večer.